No ano, sedím, ale přitom žiju sportem. Nevěříte? Vyzkoušejte to taky. Přijďte 1. června na Náměstí Svobody v Brně na Den dětí s Emilem a přesvědčte se, že handicap rozhodně neznamená stopku. Užijte si odpoledne plné sportu nejen pro děti. Čekají na vás zajímavé soutěže o fantastické dárky, sportovní kluby, exibiční zápasy, taneční vystoupení a spousta další zábavy. Těšíme se na vás už od 1 hodiny. Více na www.emilnadace.cz. Podporuje Radio Kizáry. We'll be right back.